než se podíváme na trať, seznámím vás s nejzajímavějšími momenty 40-leté historie. Poprvé se běželo v roce 1974 a na trať z Turnova na Malou Skálu a zpět se vydalo 19 běžců. Na start letošního 41. ročníku se postavilo 69 běžců, z toho 16 žen. Absolutní traťové rekordy drží Jan Pešava, který náročných 15 kilometrů uběhl za úctyhodných 46 minut a 19 sekund. V ženách zde zatím nejrychleji běžela bývalá mistryně světa v běhu do vrchu Anička Pichrtová, která v roce 2007 zvládla Hruštici za 53 minut a 45 sekund. 41. ročník osvítil krásný slunečný den. Hned od startu tvořil tempo Jan Kreisinger, vidíme ho v modrém dílku s číslem 10. Kontakt s ním v prvním kilometru dokázali držet turnovští běžci Luboš Geisel a Martin Berka, spolu s nimi pak borec z Olympu Praha Pavel Kubričan. Pro nejstarší účastníky jsme připravili 10-kilometrovou trať, která obrací ve stoupání na Rakousy. Jen pro zajímavost, letos byl nejstarším účastníkem již 78-letý František Bém z Liberce. Od prvního ročníku se obrací na Malé Skále, kde jsou krásná panorama Panteonu. Vidíme v čele Jana Kreisingera, který již osamoceně obracel v čase 23 minut 50 vteřin a bylo jasné, že pokoří metu hruštické extra třídy, a to je 50 minut. Jan Kreisinger je českým olympionikem, v roce 2012 reprezentoval na olympiádě v Londýně v maratonu. Další skupinku táhl turnovský Luboš Geisel, který je výborným běžcem na 3000 metrů překážek. Za ním pak s číslem 11 Martin Berka, který je medailistou z mistrovství republiky v běhu do vrchu. Desítky fanoušků na Malé Skále pozbuzovali například jablonického Ondru Choura, s ním běží pozdější vítěz kategorie veteránů Tomáš Weber z Prahy. Ondřej Chour má startovní číslo 19. A to už jsme v prostoru startu a cíle, kde parta osvědčených a nadšených pořadatelů vyhlíží vítěze 41. Hruštice. A tím se stává Jan Kreisinger v čase 48 minut 53 vteřin. Za ním dobíhá na druhém místě domácí Luboš Geisel 51 minut 8 vteřin. Třetí pak Pavel Kubričan z Olympu Praha, který zvládl Hruštici za 51 minut 15 vteřin. Nejrychlejší veteránkou byla Marie Šlechtová za 51 minut 20 vteřin. Prvním veteránem již zmiňovaný Tomáš Weber. Jak se vám teda běželo dneska tady? Jo, mě se běželo dobře, já jsem vlastně celou cestu si udával nějak svoje tempo a tak jsem se nějak hlídal, že to bylo taky tréninkový. Ano. A jak hodnotíte vůbec tady ten hruštický běh? Tak já jsem tu poprvé a hrozně se mi to líbilo. Já vlastně i často chodím trénovat třeba dolů k jezeře na stezku, takže tu cestu jakž tak znám a to okolí je hrozně hezký, takže se mi to líbilo. A případně se teda vrátíte ještě? Určitě, když zase mi to vyjde, tak určitě tady poběžím. Letošní ročník dokončilo všech 69 startujících. Pořadatelé byli spokojeni, závodníci obdrželi bohaté finanční odměny. Tradičně na závěr byla tombola.